Kde co? Ten domov! Ten domov můj. Jdeme spolu, vole, chceš už Tak kde domov můj? Kde domov můj? A máš pruser. Jste blbý. My jsme teď jsem to říkal, teď Zpíváme hymnu. Přesně. Vítám vás ve svém pekle. Já se prostě nekamarádím s příslušníkama jiných ras. Náš zákon, tvůj zákon, můj zákon, to je jaký? Tak Nacistický zákon. Jak káže Adolf. Víte, kdo je největší nácek? Židí! Já vím, že v zájmu rasy bych měl plodit děti, ale no. A co nejvíc. Ježiš, to jsem nechtěl. Po půl roce už jsme spolu snad mohli něco. A jej, to už ty zmrde! Jeď, dávaj, stýč ho, ještě, stýč, hlev, To bylo krásný. Neříkali jsi zahájil? Nevím, asi mi neposlouchala. Já bych si taky zahájiloval, no ale tak